Tak dobrý večer. Já vás vítám na dnešní přednášce, která je z cyklu přednášek představujících výzkumy Českého egyptologického ústavu v Egyptě a také v Súdánu. A dnešní přednáška je věnována jednomu možná z největších objevů, alespoň podle mého názoru, které se našemu ústavu v posledních letech podařilo dosáhnout. Tento snímek je jenom pro připomenutí, abychom si uvědomili, kde se lokalita Abu Sir nachází. Leží zhruba 20 kilometrů jižně od Gízy. A Gíza je samozřejmě mnohem známější pohřebiště. A Gíza už v dnešní době je součástí samotné Káhiry, hlavního města Egypta. Náš tým v Abu Siru pracuje již přes 50 let, 55 let zhruba. A i přesto tato lokalita není ani zdaleka vyčerpaná. Spíš naopak, vlastně s každou novou sezónou, s každou novou možností pracovat tady, získáváme velké množství indicí a informací, které naše zkoumání stále a stále posouvají dále. Takže má velký smysl tam i nadále pracovat. Pod pískem se tady skrývají hrobky, které jsou datované od nejstarších období, od 3. tisíciletí před Kristem až pro pohřby z doby ptolemajovské, z doby přelomu letopočtu. Mluvíme tady o zhruba 3000 letech pohřbívání. Asi nejznámější součástí abusírského pohřebiště je právě královské pohřebiště v Abu Síru s hrobkami několika panovníků 5. dynastie. O tom vám povídal můj kolega docent Krejčí. Mnohem mladší jsou potom takzvané šachtové hroby ze sajsko-perské doby z 6. století před Kristem. O těch jste slyšeli, myslím, před 14 dny od profesora Ladislava Bareše. Jenom pro představu, tyto hrobky, když byly stavěny, tyto šachtové hrobky z 6. století před Kristem, tak v té době abusírské pyramidy byly už téměř 2000 let staré. Takže opravdu to pohřebiště se vyvíjelo velice, velice dlouho. My dnes ale budeme mluvit o jižní části Abu Síru. Abu Sírská nekropole nebo koncese našeho ústavu je poměrně velká, má asi zhruba 2 km² a je to jedna z největších, ne-li vůbec největší zahraniční koncese v Egyptě. Jižní Abu Sír je místo, kde se rozkládá pohřebiště nekrálovských úředníků, a to z doby celé staré říše. Většina toho pohřebiště vypadá zhruba takhle, jak vidíte na obrázku. Jsou tam takové malé či větší kopečky, malá či větší údolíčka a absolutně nepřeháním, když řeknu, že pod každým tím kopečkem se skrývá hrobka. V podstatě kdekoliv začnete na této lokalitě pracovat, najdete nějakou hrobku nebo nějakou další strukturu památku z doby starověkého Egypta, ať už ze staré říše nebo i z pozdějších obdobích. Ale my, když začínáme pracovat, tak samozřejmě chceme náš čas a také peníze investovat co nejvýhodněji. To znamená, že se snažíme využívat celou řadu metod, které nám pomáhají kopat tam, kde najdeme co největší množství informací. Díky tomu, nebo právě proto používáme také celou řadu moderních metod výzkumu, ať jsou to geofyzikální metody nebo další satelitní snímkování, 3D modelování. Třeba tohle je příklad, jak vypadá 3D model malé části jižního Abu Síru a na něm můžeme vlastně vidět, jak vypadá terén. Samozřejmě ve chvíli, kdy v Abu Síru stojíte, tak si to tímhle způsobem tak jednoduše úplně představit neumíte. A máme tady různá přístupová údolí, která vedou právě k každému z těch kopečků a vždycky na vrcholu každého kopečku potom hledáme nebo můžeme najít ty pro nás nejzajímavější hrobky, protože vždycky na kopci si postavili hrobky lidé, kteří měli více prostředků, kdežto na úpatí těchto kopců, v těch udolíčkách, se potom zpravidla nacházejí hrobky mnohem, mnohem chudší, mnohem prostší, které nám dávají mnohem menší množství informací. Takže vlastně o jaký typ informací nám jde? Když říkám, že se snažíme najít hrobky, které nám dají co největší množství informací, tak co vlastně hledáme? Hledáme nebo zkoumáme jak archeologickou stránku a vývoj architektury těchto hrobek, jakým způsobem se podoba hrobky proměňovala v období třeba Staré říše.
Můžeme na nich zkoumat vývoj technologických procesů, jaký typ stavebního materiálu lidé využívali, jakým způsobem hrobky samotné stavěly, jak se vyvíjelo egyptské umění, jakou podobu mají reliéfy nebo malby, ale také třeba sochy. Snažíme se získat co nejvíce fyzických dokladů, které zase prozrazují, jak si dneska ukážeme, spoustu informací o způsobu tehdejšího života, třeba o tom, co tehdy lidé jedli, jestli měli dostatek nebo trpěli nedostatkem, jaký byl způsob jejich života, jaká byla kvalita jejich života, jakými nemocemi trpěli. To všechno nám tyto nálezy mohou prozradit. Díky nápisům potom můžeme sledovat i třeba vývoj hospodářství egyptského státu, vývoj státní správy a změny v náboženských představách, a spoustu dokladů se nám může podařit najít i ohledně politického a historického vývoje. Že toto jsou ty typy informací, které se snažíme získat, že vlastně při hledání nějaké konkrétní hrobky a v Abu Síru pro nás nejideálnější je, když můžeme zkombinovat jak archeologický materiál, tedy nálezy a hrobky, tak i textový materiál. To je vlastně na egyptologické nebo na egyptské archeologii to zajímavé. Nejstarší doklady z naší koncese v jižním Abu Síru pocházejí z doby 3. dynastie, což je zhruba 27. století před Kristem. A je to třeba tahle Hetepiho hrobka, tady vidíte její plán, který je naprosto jednoduchý. Je to vlastně hrobka pravouhlého tvaru s dvěma přístupovými otvory do podzemí, kde se nacházely pohřební komory. A tady vpravo je potom ukázka toho, jak vypadá reliefní výzdoba z té doby. Je velice omezená a je v zásadě hodně jednoduchá. Zobrazuje majitele, jak sedí u obětního stolu, a před ním je velmi stručný seznam obětin, které si přál dostávat na onom světě, a nad ním jsou potom vyvedeny reliefně jeho tituly, to znamená hodnosti, které, nebo funkce, které zastával ze svého života. Že toto je jako typická hrobka s typickou výzdobou z 3. dynastie. Mnohem pozdější hrobky, třeba Intiho hrobka z 6. dynastie, která je o několik set let mladší, potom vypadá už úplně jinak, má mnohem složitější tvar a podobu, je větší, taková komplexnější, a obsahuje také nejen šachtu pro majitele, jeho manželku, ale šachty pro členy celé jeho rodiny. Sestává z nadzemní části, kde byla řada místností, a také z mnoha tedy pohřebních šachet. A i její výzdoba je jiná než v té starší době. Máme tady třeba scény rodiny majitele, scény různých nosičů obětin nebo obětin samotných. Tady v tom případě třeba jde i o scénu s hudebníky, která pravděpodobně nebo patří mezi jedny z nejstarších dokladů nebo nejstarších scén s milostnou písní, která známe z Egypta. Že jsou to opravdu jako rozličné typy hrobek, se kterými se můžeme na této lokalitě setkávat. Já se dnes budu soustředit na tuto část, pohřebiště v jižním Abu Síru, kde se naše činnost soustředuje zhruba posledních 10 let a kde se podařilo učinit objevy v posledních letech, které proběhly jak světovými, tak i českými médii. A já se budu věnovat hlavně jedné malé části, a to je hrobový komplex, nebo pohřební komplex princezny Šeretnepty a její rodiny. Není to výsledek pouze mé vlastní práce, je to samozřejmě práce celé řady lidí. Takhle zhruba vypadá náš tým přímo v Egyptě, kde, když se zadíváte pozorněji, všimnete si, že egyptologové jsou tam naprosto v menšině. Na tom snímku jich je asi 4 nebo 5. K tomu samozřejmě potřebujeme spoustu dalších odborníků, takže součástí našeho týmu jsou antropologové, zoologové, fotografové, restaurátoři, odborníci na dřevo, odborníci na organické zbytky, rostlinné zbytky, ale také hlídači místní inspektoři památek a spousta dělníků, kteří pro nás jsou naprosto zásadní, protože bez jejich fyzických schopností bychom nebyli schopni ty hrobky vůbec odkrýt. A důležitý je opravdu každý jeden z nich, třeba na tomhle snímku naši dva oblíbenci, Mahmud, ten každý den dováží na lokalitu vodu, kterou používáme jak při výzkumu, tak ale dělníci samozřejmě ji také pijí, protože do Abu Síru nevedou vodovodní trubky, takže opravdu všechno se vlastně dodnes na té lokalitě děje tak, jak se to dělo před tisíci lety. Úplně největší miláček naší expedice je starý Said, kterému je dneska 84 a pořád s námi chce pracovat.
a nechce odejít do důchodu a ten se stará v posledních letech už hlavně o naše spokojená bříška, takže nám připravuje svačiny a vaří kávu, která je naprosto úžasná. Když se vrátím zpět samotnému výzkumu, tak na tomhle snímku je vidět, že jde skutečně o nekropoli, že je to město mrtvých. Vidíte tam hrobku vedle hrobky, ona je to v zásadě i hrobka přes hrobku, protože staří Egypťané byli velice praktičtí, takže recyklovali úplně všechno, včetně míst na hřbitově. Většinu majitelů těchto hrobek známe jménem a většina z nich pochází z doby 5. dynastie, a to z doby buď současné, anebo těsně následující po stavbě abusírských pyramid. To znamená, že tito lidé se narodili a žili a zemřeli zhruba v době, kdy byly stavěny ty mladší pyramidy v Abusíru, v severní části Abusíru. Jsou to také lidé, kteří mnoho z nich u těch pyramidových komplexů v Abusíru pracovali během svého života, podíleli se na zádušním kultu zemřelých panovníků 5. dynastie a nechali se pohřbít potom v jejich blízkosti. Byli tu pohřbeni například 4 vysoce postavení lékaři, což je poměrně neobvyklý nález. To je opravdu velká koncentrace, protože hrobek lékařů ze Staré říše není známo příliš mnoho. My tu máme opravdu 4. A jeden z nich byl opravdu vysoce postavený, protože byl vrchním lékařem Horního a Dolního Egypta. To znamená jeden z opravdu nejdůležitějších lékařských profesí vůbec ve státě. Jeho jméno bylo Šepseskaf Anch. Potom zde máme také velikou, opravdu zdaleka největší hrobku, ona tady na tom snímku není příliš vidět, která vypadá naprosto neatraktivně, ale je mnohem větší než jakákoliv jiná hrobka na tom pohřebišti. Jméno jejího majitele bohužel neznáme, nicméně víme, že byl také velice důležitým lékařem a působil v takzvaném Domě života, což byla neuvěřitelně důležitá instituce pro staroegyptský stát, protože to byla instituce, kde se v podstatě shromažďovalo veškeré vědění a to se potom dál využívalo, ať už pro nejrůznější rituály a v zásadě pro uchování veškerého života, jak z náboženského hlediska v představách starých Egypťanů, tak ale i v reálném životě, protože se tam například předávaly znalosti medicíny. Některé z těchto hrobek pohřebních komor byly nalezeny nevykradené. Asi nejznámější z takových nálezů je hrobka kněze Neferinpua z doby poloviny 5. dynastie. Toto je pohled do nevyloupené pohřební komory samotného Neferinpua, do které my jsme vstoupili po 45 stoletích od pohřbu jako první. A vidíte, že to není žádný nález typu Tutanchamonova hrobka, nenajdete tam žádné zlaté předměty nebo nic úžasného, ale pro nás je to vlastně velice zajímavá situace, protože nám hodně prozradí o sociálním postavení majitele. My víme, že Neferinpu byl knězem v pyramidových komplexech v Abusíru a zastával celou řadu dalších funkcí ve státní správě, byl takovým, řekněme, středně postaveným úředníkem a víme, že toto si mohl dovolit, takto si mohl dovolit zaopatřit svou vlastní hrobku. Takže vlastně i nález, který pro běžného asi návštěvníka by nebyl úplně atraktivní, pro nás je nabitý informacemi. Když se podíváme do toho, jak vypadá jeho sarkofág, tak vlastně on byl pohřben s několika odznaky moci, což byla dřevěná hůl a dřevěné žezlo. Měl u sebe nádobku na voné masti, krásnou dřevěnou podhlavničku a několik málo šperků, většinou z korálku a spolodrahu kamů. Ale pro nás tu byly ještě také další nálezy. Toto je třeba hliněná zátka s otisky pečetí, což je opět jeden z nálezů, který asi v muzeu nevypadá příliš atraktivně, ale pro nás je naprosto zásadní, protože ty otisky pečetí nám prozrazují, kdy přesně Neferinpu zemřel. A to za vlády panovníka Djedkarea, což je vlastně pro nás asi nejpřesnější datace, jaké jsme schopni díky tomuto nálezu dosáhnout. Djedkare vládl na sklonku 5. dynastie vlastně v období následujícím poté, co si panovníci, si jeho předchůdci stavěli pyramidy v Abusíru.
My se ale dneska budeme soustředit hlavně na tento komplex princezny Šerepnepty, který je velice výjimečný. Byl objeven v roce 2012 a jeho výzkum v podstatě probíhal, řekněme, až do letošního podzimu, takže opravdu poměrně dlouhou dobu a jde o velice neobvyklou památku. Možná jste si všimli na snímku nebo víte, že hrobky z doby Staré říše zpravidla mívají nadzemní a podzemní část. Ta nadzemní část je pravouhlá mastaba, říkám jí mastaba, a podzemní část se stává zpravidla z šachet, na jejichž dně jsou pohřební komory. Tak to bylo třeba i u toho Neferinpua. Nicméně v případě Šerepnepty je to úplně jiné. Toto je pohled shora, její komplex je celý zahloubený pod zem. Je 4 metry hluboko pod úrovní terénu a sestává z otevřeného dvora, který byl původně částečně zastropený a to zastropení se nedochovalo, a schodby, která potom odbíhá k východu. A ve skále dole jsou potom vytesány skalní hrobky. Jsou takové umělé jeskyně vytesané do skále. Záměrně neříkám hrobka Šerepnepty, ale pohřební komplex Šerepnepty, protože právě nejde o jednu jedinou hrobku, ale tenhle komplex obsahuje jak 4 skalní hrobky, tak také celou řadu dalších pohřbů, dalších šachet, které byly přímo ve dvoře nebo v chodbě. A tento komplex byl používán po desítky, pravděpodobně i po stovky let k pohřbívání. Bylo tu pohřbeno více než 30 jedinců. Od poloviny 5. dynastie až po úplný sklonek Staré říše na konci 6. dynastie. Takže opravdu velmi dlouhou dobu. Tento monument patří mezi nejvýznamnější objevy našeho ústavu naprosto bez pochyby. Jednak zde byla pohřbená královská dcera, princezna, což bylo pro nás velké překvapení, protože ona by v zásadě vůbec neměla být pohřbená na hřbitově hodnostářů. Měla by mít hrobku v královském části abusírského pohřebiště. Za druhé, z architektonického hlediska tento komplex pohřební je naprosto unikátní. Zatím jsme se nesetkali s ničím podobným, je velice zajímavý. Navíc se v něm podařilo najít spoustu zajímavých a velmi krásných věcí, jak se vám dneska pokusím ukázat. Toto je pohled do společného dvora. Jak už jsem říkala, ten původně byl zastropený a jeho strop podpíraly 4 pilíře a každý z těch pilířů nese nápis. To byla vlastně jedna z prvních věcí, které jsme z tohoto komplexu našli nebo odkryli. A tento nápis je pro nás velmi zajímavý, protože on sám o sobě obsahuje jednu jedinou informaci. Ty nápisy na každém pilíři jsou úplně identické a znějí králova dcera z jeho vlastního těla, jím milovaná ctěná před velkým bohem Šerepnepty. Už takovýto jako samotný nápis, který může působit trošku nudně, prozrazuje za prvé, že Šerepnepty byla skutečná princezna. Byla skutečná královská dcera. A prozrazuje také nepřímo, že přežila svého otce, že její otec zemřel dřív než ona. A prozrazuje nám způsobem psaní, že můžeme tuto hrobku datovat do poloviny 5. dynastie, tedy do období, kdy se v královském Abusíru stavěly pyramidy. Takže pro nás je to skutečně velmi informativní nápis, už jenom tím, že prozkoumáme, jak jsou znaky napsané a jak jsou vytvořena slova v něm. Šerepnepty, její jméno je velice zajímavé také, protože doslova znamená nos obou paní. A obě paní přirozeně odkazují na heraldické bohyně Horního dolního Egypta a tím ty zase odkazují na majestát panovníka. Takže kdybychom chtěli to jméno přeložit hodně, hodně volně, tak by to znělo asi jako dech života panovníka. A to jméno nebylo jen tak samoučelné, ono bylo součástí královské politiky a královské sňatkové politiky, protože panovník v této době využíval své dcery k tomu, aby se zajistil lojalitu svých nekrálovských úředníků. A právě v době poloviny 5. dynastie, do které patří i Šerepnepty, byla tato politika velice oblíbená. Skální hrobky, které jsem zmínila, jsou potom vytesány v jižní stěně samotného dvora a šachty. Dvě jsou ve dvoře, ze dvora do dvou se stupuje schodby. A nechali si je tu vyhloubit 4 úředníci, vysocí úředníci egyptského státu. Pravděpodobně jde o členy jedné rodiny, do které se právě princezna Šerepnepty přivdala.
Teď zajímavé je, že tu máme 4 úředníky, 4 hrobky, ale ten společný prostor, který sloužil vlastně návštěvníkům nejen během pohřbu, ale třeba i během svátku, kteří sem přicházeli a obětovali zemřelým, tak ten společný prostor nese pouze jméno princezny. Takže celá tahle rodina se snažila jako zvýšit si svou vlastní důležitost skrze tuhle jedinou osobnost z královské krve. Nejzápadnější hrobku si vybudoval inspektor velkého domu, tedy paláce, jménem Duaptach, a je úplně jednoduchá. Je to taková vlastně pravouhlá jeskyně s dvěma pohřebními šachtami a byla samozřejmě vykradená. Tak to vypadá, když se do takové hrobky poprvé podíváte. Byla téměř vyplněná sutí a pískem, takže při prvním vstupu se člověk plazí po zemi pod stropem a vidíte tady třeba částečně vyprázdněnou šachtu, kde pracovali zloději a výplň té šachty, kterou potom naházeli k jižní stěně té kapličky. Takhle potom vypadá ta hrobka, když vlastně končíme naše práce, když se zásyp vyprázdní, kaple je vyčištěná. Toto je místo, kde probíhal zádušní kult. Byly tu umístěny kdysi dávno nepravé dveře, tedy brána mezi naším a oním světem. Na podlaze potom vidíte horní okraje pohřebních šachet. Jméno majitele známe díky těmto nálezům. Jde o fragmenty výzdoby, která původně zdobila vstup do kaple. Abyste si uměli představit, jak takový výzkum probíhá, že opravdu to, o čem se dneska bavíme, je výsledek mnoha a mnoha let práce, tak ten úplně první fragment jsme našli zhruba v dubnu 2012 v jedné z šachet ve dvoře. Druhý fragment, který k němu dokonale pasuje, jsme objevili v listopadu téhož roku a ten buben, který je oba podpírá původním vchodu, ten jsme našli o rok později v říjnu 2013, zase úplně jinde v celém tom pohřebním komplexu. Byl vlastně každý z těch kusů se našel úplně v jiné části toho pohřebního komplexu. Ten časový interval mezi jednotlivými objevy není dán tím, že bychom prostě trvale pracovali v Egyptě a tak strašně dlouho to trvalo, ale tím, že naše sezóny archeologické jsou poměrně krátké, my můžeme v Egyptě pracovat jenom malou část roku, jenom několik měsíců a potom se vrátíme do Prahy, zpracováváme ten materiál a doklady a vlastně plánujeme potom další práce, takže se dělají vlastně kousíček po kousíčku a musíme opravdu trpělivě čekat na to, až se celý výzkum dokončí, abychom mohli vlastně pochopit a interpretovat to, co vlastně odtamtud máme, co získáme. Takže výzkum každé hrobky pokračuje během mnoha sezon, vlastně pokrývá dobu několika let tímto způsobem. My jsme díky tomuto nálezu mohli třeba částečně rekonstruovat podobu původní toho vstupu, že tady máme ten překlad, který byl rozuměný na dva kusy a pod ním buben, který obsahuje nápis jmenující titul a jméno, tedy majitele hrobky. Tady na tom snímku vidíte, jak vypadal ten vstup do hrobky v okamžiku nálezu, že opravdu ten zásyp sahal téměř po strop, když jsme se tam poprvé dostali. Další kousky fragmentu reliefu potom ukazují, že i boční stěny toho vstupu byly zdobené, ale z toho se nám dochovalo jenom opravdu velice, velice málo. V této hrobce byly pohřbeni dva jedinci, a to Duaptach a ještě další muž jménem Nefermín. Jeho jméno jsme našli na této nádobě vyryto. Předpokládáme, že šlo pravděpodobně o otce a syna, nicméně definitivní odpověď nám dá až antropologický výzkum, který ještě nebyl ukončen. Z pohřební výchovy se dochovaly hlavně keramické nádoby, ale také kosti obětních zvířat v pohřební komoře. Nicméně tam kdysi byly uloženy i dřevěné předměty, které byly úplně rozpadlé na prach. Takže vy si vidíte, že na podlaze pohřební komory je ten dřevěný prach, že tam nějaký předmět byl, ale vlastně už nejsme schopni určit, co přesně to bylo. Zase jsme ale měli štěstí, že jsme našli hliněnou zátku z otisky pečeti a ta nám zase prozradila dobu pohřbu Duaptacha a opět to byla doba vlády panovníka Džetkara. To znamená zase téměř konec 5. dynastie. Byla to stejná doba zhruba, jako byl pohřeb Neferinpua. Vedlejší hrobka je o něco větší. Je to hrobka hodnostáře jménem Šepes Puptach.
Dnes vypadá nepříliš lákavě. Asi vypadá velice chudě, velice prostě, ale kdysi tomu tak nebylo. Když si všimnete tady těch bloků u západní stěny, tak to jsou zbytky původního obložení. A to obložení bylo vyrobeno z úžasného, jemného, krásného bílého vápence, což byl velice drahý materiál tenkrát. Takže už toto samo nám prozrazuje, že Šepespu Ptách byl někým. Byl celkem zámožným člověkem, který měl přístup k takovémuto materiálu. To je vlastně královský materiál. Nicméně zloději starověcí se v jeho kapli opravdu vyřádili a zrecyklovali, co se dalo, což samozřejmě tu dnešní podobu hodně zkresluje. Na jednom z těch bloků obložení jsme našli nápis, to je další příklad toho, toto je typ nálezu, který nás jako egyptology naprosto rozruší, protože to je informace o datu. Tento nápis nám říká, že v tom a tom roce vlády panovníka Džetkarea došlo v této hrobce k inspekci. Ale zase jde o nález, který asi pro běžného návštěvníka Abusíru by byl naprosto neatraktivní, většina lidí by si ho pravděpodobně ani nevšimla. Takže i takovéto nálezy pro nás mají obrovskou hodnotu. Další podobné nápisy potom byly zapsány přímo na skalních stěnách samotné kaple a ty zaznamenávají tituly a jméno majitele, což byl Šepespu Ptah, a můžete podle těchto titulů vidět, že měl velice, řekněme, dobré ekonomické zázemí, staral se o obětiny pro zádušní kulty panovníků v Abusíru, měl tedy obrovskou ekonomickou moc a působil také v soudních funkcích. Šepespu Ptah oproti jiným majitelům hrobek neměl pohřební šachtu, jak bývalo tehdy zvykem, na jejímž dně by byla komora, ale do jeho komory se vstupovalo jenom několika schůdky přímo z kaple, což mělo tu nevýhodu, že se do ní velice snadno dostali zloději. A toto je pozůstatek, jejich činnosti, to je vlastně otvor, kterým oni se do komory prolomili a stejným otvorem my jsme tam také poprvé vstoupili. Nicméně oni naprosto vyplenili pohřební komoru v tom smyslu, že jsme tam v podstatě nenašli žádné doklady nebo žádné zbytky pohřební výbavy. To opravdu se jim podařilo velmi dobře vyčistit, ale díky bohu fyzické pozůstatky Šepespu Ptaha byly uloženy téměř v neporušené poloze v jeho sarkofágu, v původní poloze. A to je pro nás zase cenný nález, protože my se díky kostem můžeme dozvědět strašně moc věcí. Tady na tom snímku jsou malé fragmenty dřeva, které zbyly z pohřební výbavy Šepespu Ptaha v jeho pohřební komoře. A mezi nimi si můžete všimnout, že tam byly asi krásné předměty, protože tohle je nožička malinké sochy, pravděpodobně modelu nějakého dřevěného. A některé z těchto dřevěných fragmentů jsou fragmenty cedru, cedrového dřeva, což je zase velmi, velmi cenný a drahý materiál v době Staré říše, protože cedr se dovážel z oblasti Libanonu do Egypta. Že zase to svědčí nepřímo o vysokém postavení samotného Šepespu Ptaha. Podle kostí Šepespu Ptaha se zdá, že to byl člověk nepříliš zdravý. Všimněte si tady dokladu o abscesech, musel mít obrovské problémy s chrupem, měl vyraženo několik zubů násilím, pravděpodobně mu vypadávala čelist, mohla se mu opravdu dislokovat. A tady na tom snímku je vidět deformace jedné z jeho kyčlí, protože on si zlomil krček, jeden z nejčastějších vlastně úrazů dolních končetin. Ten krček samozřejmě srostl, ale srostl nepříliš dobře, takže Šepespu Ptah potom doživotně kulhal a pravděpodobně trpěl celkem velkými bolestmi. Je také možné, že trpěl dnou, takže opravdu to nebyl příliš zdravý člověk. Další dvě hrobky se nacházejí, nebo vstupuje se do nich z chodby, která vede z toho společného dvora směrem k východu a která byla o něco chráněnější než dvůr. A díky tomu se nám v nich dochovalo o něco více nálezů než v těch prvních dvou hrobkách, které byly takové exponovanější. V první řadě v samotné chodbě jsme našli sochy. První z nich byla umístěna tady v tom výklenku a našli jsme ji hned v první sezóně. Bylo to velice brzy po revoluci, jestli si pamatujete na lotosovou revoluci, během které i sklady naší expedice byly násilím, řekněme, otevřeny a nebyly úplně bezpečné. Tak vlastně tento nález, tato socha má 2 metry na výšku.
podařilo se nám najít velice brzy po revoluci, takže bylo velice důležité ji v podstatě okamžitě ještě ten týden odvést do bezpečí, abychom ji co nejlépe ochránili. Ty ostatní tři sochy se našly až po půl roce a to v době, kdy jsme měli dostatek času celou tu chodbu zabezpečit. Opatřili jsme ji stropem, opatřili jsme ji pevnými dveřmi a velmi pevným zámkem. Takže dnes vlastně tyto tři sochy mají to štěstí být stále na svém místě a my jsme tomu velice rádi, kdežto tato byla přemístěna nedávno z našeho skladu do velkého egyptského muzea v Gíze, která se ještě tady staví, ale mělo by se snad v dohledné době otevřít. Tady vidíte vlastně vstupy do těch dvou hrobek, to jsou vyznačeny těmi šipkami. Ta východnější je Neferova hrobka, vlastně její vstup je lemován dvěma těmito naosy se sochami. Každý z nich ukazuje, zachycuje ženu stojící uprostřed a dva muže po jejich bocích. Jsou to krásně vypracované sochy, opravdu jako ukázka velmi pěkného umění z doby Staré říše. Ty sochy pravděpodobně zachycují majitele hrobky, jeho manželku a jeho syna. A zdá se, že ty podoby odpovídají tomu, kdo byl pohřben hrobce, protože tam skutečně byl pohřben sám Nefer. Máme tam pohřeb jeho manželky a jeho syna. Ještě o něco později tam bylo pohřbeno ještě další dítě, ale pravděpodobně až v další generaci. Neferova hrobka, kromě těch soch před vchodem, ukrývala ještě další pěkné nálezy a překvapení. Na rozdíl od těch dvou hrobek, o kterých jsem mluvila před chviličkou, a které zloději památek opravdu naprosto zcela vyplenili, v ní totiž zůstalo něco z původní výbavy. V první řadě to jsou nepravé dveře majitele hrobky Nefera, které vidíte tady na obrázku. I nepravé dveře jsou ta brána mezi naším světem a oním světem. A duch zemřelého jimi mohl procházet, aby se vlastně ze zásvětí vracel na tento svět a cítil se na obětinách, které mu předkládali ať už zárušní kněží nebo jeho pozůstalí třeba během svátků. Takže to bylo jedno z nejdůležitějších, vlastně bylo to hlavní kultovní místo v celé hrobce. A nám se dochovaly tyto naprosto fantastické, úžasné, neporušené, nepravé dvoře hodnostáře Nefera. Nesou nápisy, které zase prozrazují jeho hodnosti a funkce. Nefer byl nejen knězem v jednom z pyramidových komplexů v Abusíru, ale také zastával funkci představeného obou sýpek a představeného obou pokladnic. A to byly dvě vlastně vůbec nejdůležitější hospodářské funkce staroegyptského státu. Takže opravdu to bylo, když to řeknu v uvozovkách, velké zvíře Staré říše. Na nepravých dveřích můžeme najít i podobu jeho manželky, která se jmenovala Neferhathor. Na první pohled je to úžasný nález, vypadá velmi atraktivně, máme tady neporušené nepravé dveře, jsou krásně malované, polychromie se úžasně dochovala, ale pro nás jsou ještě mnohem zajímavější. Ono při bližším pohledu se totiž ukazuje, že je na nich spousta chyb, který se dopustili umělci při výrobě. V první řadě jsou tu chyby v psaní některých slov, třeba zapomenuté znaky, které prostě ten umělec nevytesal nebo zapomněli tam připsat. Ale některé značky jsou navíc tak neuměle vytesané, že je potom další umělec, který aplikoval polychromy, který aplikoval ty barvy, tak je vlastně opravil. Takže třeba vidíte tady opravdu opravenou linku té sovičky. Zjevně těm umělcům dělali problém hlavně sovy a ústa, což je M v tomto případě a R. Tak ty vypadají jako opravdu komplikované znaky z nějakého důvodu. V jednom rohu Neferovy hrobky jsme našli zazděný výklenek, kterému říkáme serdáb, a ten skrýval další překvapení, a to sochy majitele a jeho manželky. Do toho serdábu se také prolomili zloději a pokusili se ty sochy vytáhnout, jeden z nich dokonce ulomili hlavu, ale pak to naštěstí vzdali, takže nám se dodnes dochovaly krásné čtyři sochy Nefera. Ta s tou ulomenou hlavou byla tato. Ta hlava naprosto dokonale seděla a restaurátoři ji zkompletovali. A vlastně jediné, co těm sochám v tuto chvíli chybí, je polovina nosu, tady písařské sochy, který byl celý ulomený. A my jsme polovinu našli v zásypu a mohli jsme ji přilepit a druhá polovina prostě stále chybí.
Takže je to opravdu úžasný nález. Každá z těch soch je popsaná, má na podstavci jméno a titul majitele samotného Nefera a také jméno jeho manželky. Čtvrtá skální hrobka v pohřebním komplexu princezny Šeretnepty je ta nejzajímavější, protože bavíme se o komplexi princeznu Šeretnepty, kde asi tak mohla být pohřbena, byla pohřbena v této čtvrté hrobce. Ona byla největší, byla nejprostornější z těch čtyř hrobek a také obsahovala největší počet pohřebních šachet. My jsme ji zkoumali jako úplně poslední, proto také o ní mluvím jako úplně poslední a bylo to z začátku docela obtížné, abyste si to uměli představit, tak toto je vstup do hrobky a tady ta skála se prvních několik dní neustále odlamovala, odlupovala, takže součástí naší práce je i snažit se být trpělivý, protože ne vždycky můžete dělat to, co byste hnedka chtěli dělat. Bylo třeba postupovat opravdu hodně opatrně a vyčkat s těmi pracemi až do doby, kdy to bylo bezpečné. Kdy bylo bezpečné, abychom tam vstoupili my, ale také dělníci, kteří tam samozřejmě zase dalším způsobem nějakým způsobem můžou narušit to prostředí, které tam po tisíce let bylo zakonzervované. I vstup této hrobky byl lemován vázanými sochami, z nichž se ale dochovala jenom jedna, ta západní, ta východní byla ztracená. Ta východní zachycuje muže majitele hrobky se svým synem. Pravděpodobně, největší pravděpodobností šlo o manžela Šeretnepty. Je naprosto ironií, že zatímco známe majitele všech tří ostatních skalních hrobek, tak jeho jméno ani jeho funkce dodnes neznáme. Nepodařilo se nám najít doklady o jeho identitě ani v kapli, ani v samotném dvoře nebo chodbě, ani v pohřební komoře. Takže ten člověk, který by nás opravdu nejvíce zajímal, kdo byl, kým byl, proč si zasloužil princeznu, vlastně nevíme. Velice pravděpodobně ale byl příbuzným, zřejmě bratrem samotného Nefera nebo sousedního Nefera a jeho hrobka dokládá, že byl dosti zámožný a je možné, že i díky svému sňatku s princeznou Šeretnepty. Tak to vypadá hrobka princezniny rodiny, má pravouhlý půdorys, jak už jsem řekla, je nejprostornější ze všech těchto čtyř skalních hrobek a její západní stěna byla zase částečně obložena vápencovými bloky. Dneska samozřejmě nese mnoho stop po činnosti starověkých zlodějů, že starověcí zloději odnášeli nejen cennosti, ale odnášeli i stavební materiál. Také rozbili všechny nepravé dveře majitelů této skalní kaple a odnesli vše cenné. Ale naštěstí se nám podařilo najít v sutinách několik roztroušených fragmentů nepravých dveří samotné princezny Šeretnepty, což nám potvrzuje, že právě tady se nacházelo její kultovní místo. Tady můžete vidět, jak ty fragmenty vlastně je možné poskládat. Podařilo se nám z nich rekonstruovat malou část nápisu na jejich nepravých dveřích, která je zase pro nás velmi zajímavá, protože obsahuje další titul princezny, který je trošku jiný než její titul z pilířového dvora. Byla to králova dcera z jeho vlastního těla, která přináležela pyramidovému komplexu panovníka Nyusera. Tento pyramidový komplex nacházel v Abusíru. A proč je tento titul zajímavý, je, že Nyusere podle tohoto titulu byl otcem princezny Šeretnepty. To znamená, že tyto fragmenty jejich nepravých dveří nám potvrdily vlastně otcovství. Ona navíc z jeho pyramidového komplexu, jak praví tento titul, dostávala jakousi rentu. To znamená, že měla velké hospodářské výhody z toho, že byla panovníkovou dcerou. V severozápadním rohu kaple jsme našli opět zazděný výklenek, stejně jako u Nefera, do kterého se opět prolomili starověcí zloději a velmi jej zdevastovali. Šlo zase o serdáb na uložení soch, ale i přes tu činnost zlodějů a přesto, že byl prokazatelně ve starověku vykraden, tak jsme uvnitř našli pozůstatky více než 10 soch. Většina z nich byla vyrobená z vápence, ale původně byly v Serdabu umístěny i dřevěné sochy, které ale bohužel se dochovaly v mnohem horším stavu, takže z jedné nám zůstala nožička, z další jenom malý kousek.
kdežto ty vápencové se dochovaly v mnohem lepším stavu. Mimochodem, tyto sochy se našly 4. listopadu 2012, což je zajímavé datum, protože to bylo přesně 90 let od slavného prvního schodu vedoucího do Tutanchamonovy hrobky, což bylo 4. listopadu 1922. Takže je to takový trošku osudový nález pro nás. Některé sochy v tomto sedábu byly téměř neporušené, jak jsem říkala, jiné byly ale rozbité na kusy, a to naprosto záměrně. Pravděpodobně se tím starověcí zloději snažili předejít pomstě těch, které okrádali v této hrobce, anebo je také jednoduše možné, že někdo z majitelů v této hrobce nebyl příliš oblíben u svých současníků. Nicméně podařilo se většinu těchto soch téměř úplně zrekonstruovat. Tato skupina se dnes nachází zase ve skladech Velkého egyptského muzea, které se staví v Gíze a které by mělo zhruba za 2 roky se otevřít, a naše nálezy tam právě budou vystaveny v té trvalé permanentní výstavě. Tyto sochy zachycují princeznu, jejího manžela a další členy jejich rodiny. A většina z nich, až na jednu jedinou, tu úplně nejmenší, tak ty ostatní jsou nepopsané. Takže my nemáme vlastně jistotu ohledně jejich identity a ohledně toho, koho vlastně zobrazují. Nicméně, když se podíváme na ženské postavy, na těchto sochách, které jsou 3, tak ty jsou pro nás asi nejzajímavější, protože zachycují právě princeznu Šeretnepty. Jistě jsme si u jedné z nich, to je ta maminka s dítětem, téměř jistě jsme si u té největší, která je opravdu, opravdu velká, je těžká a zachycuje sedící ženu s jejím manželem, což pravděpodobně je tedy princezna Šeretnepty a hlavní majitel této hrobky. Nezcela jistě jsme si u té třetí dvojsochy, nebo druhé dvojsochy, kde může jít buď o Šeretnepty a jejího manžela, nebo také o dvojici jejich dětí, protože víme, že měli jak dceru, tak syna a oba mohli být zobrazeni na této soše. Ta soška maminky s dítětem je velice výjimečná, protože takovéto sochy jsou z celé staré říše známy pouze 3, toto je ta třetí, a je zdaleka ty druhé dvě zdaleka přesahuje svou kvalitou, kvalitou zpracování, svou podobou. Jde o opravdu úžasný a naprosto neobvyklý soubor soch, který svědčí o tom, že princezna Šeretnepty a její rodina měli přístup do královských řemeslných dílen. Tedy toto, buď všechny 3, nebo některé z nich, jsou podoby tváře princezny Šeretnepty, královské dcery, která otci posloužila v jeho sňatkové politice, k jeho politickým ambicím, byla provdána do nekrálovské rodiny vysoce postavených úředníků. Zhruba po roce od objevu samotné kaple, od objevu tohoto souboru soch, jsme teprve zkoumali pohřební komory. Těch v této hrobce bylo celkem 6 a bylo v nich pohřbeno také celkem 6 osob. Byly tu pohřbíváni nikoli najednou, ale v rozmezí několika desítek let, během zhruba několika generací, 2 až 3 generací. A kromě princezny Šeretnepty a jejího manžela tu byla pohřbena ještě jedna další žena, velmi pravděpodobně jejich dcera, a 3 muži, kteří patřili k několika generacím jejich rodiny. Vlastní pohřeb princezny Šeretnepty byl na první pohled velice prostý. Toto je pohled do její komůrky poté, co jsme ji vyčistili. Jak můžete vidět, ta komora je nedokončená. Je hodně nedokončená. Ona vlastně práce na ní byly sotva započaty. Můžete tady vidět vlastně bloky, které jsou připraveny k vylomení, ale dělníci už je nikdy nevylomili. Všude na stěnách i na těch blocích jsou potom vidět stopy dlát, jak řemeslníci pracovali. Takže i takovýhle vlastně nález je pro nás velice zajímavý, protože nám ukazuje ledacos o technologických postupech té doby a o tom, jak vlastně stavebníci nebo dělníci pracovali při budování takovýchto hrobek. Princeznin pohřeb, ta komůrka má zhruba 1 metr na 1 metr. Princeznin pohřeb byl umístěn na podlaze na poměrně tlusté vrstvě velmi jemného žlutého písku. A to pravděpodobně v dřevěné rakvi.
Nenašli jsme u něj vůbec žádné předměty pohřební výbavy, nicméně víme, že do té komůrky se prolomili zloději a díky tomu, jak byla malinká, tak měli vlastně velmi snadno v dosahu úplně všechno, co si přáli. Takže opravdu si dali důkladnou práci a naprosto všechno odnesli, kromě samotných kostí. Oproti tomu komora jejího manžela, který žil o něco déle, byla nejen v celé hrobce, ale i ve srovnání s ostatními třemi hrobkami v tomto pohřebním komplexu zdaleka nejpropracovanější. Vlastně ta pohřební komora se nacházela na dně šachty, která byla 11 metrů hluboká pod úrovní podlahy skalní kaple, tedy nějakých zhruba 14,5-15 metrů pod úrovní terénu. A obsahovala sarkofág velký z jemného bílého vápence. Toto je pohled do té pohřební komory, vlastně tak, jak jsme ji našli v okamžiku nálezu. Můžete tady vidět strašný nepořádek všude na podlaze. Ten je důsledkem činnosti starověkých zlodějů. A můžete také vidět otvor, kterým se zloději prokutali do samotného sarkofágu, aby se dostali k cennostem, které zdobily pohřeb manžela princezny Šeretnepty, k pozlaceným šperkům a dalším cenným předmětům. Ale vlastně díky tomu, že se zaměřovali na to, co bylo cenné pro ně, tak nechali v pohřební komoře spoustu dalších předmětů, které jsou naopak cenné pro nás. Třeba to byly kanopy, 4 kanopy na orgány po mumifikaci. V této době nekrálovské osoby zpravidla nemývaly v kanopách uloženy orgány, ale ty kanopy byly vyplněny bahnem. Bahno pro staré Egypťany symbolizovalo vzkříšení. Máme tu také doloženou spoustu nebo sadu krásných keramických nádob, které byly rozmetány po podlaze komory, a to nikoli nutně v důsledku činnosti těch starověkých zlodějů, ale byl to pozůstatek rituálu, které se prováděly během samotného pohřbu. Takže pro nás tyto nálezy jsou opravdu velmi cenné, protože ukazují spoustu věcí ohledně tehdejších tradic, ohledně pohřebního ritu a podobně. Jde o velice krásnou, jemnou keramiku. Když si vzpomenete, jak vypadala ta keramika v Dvaptahově pohřební komoře, je to úplně jiná kvalita. Toto zase potvrzuje vysoké postavení majitele této hrobky a manžela princezny Šeretnepty. Našli jsme tu také pozůstatky obětních zvířat, kosti hovězího dobytka a podobně. A spoustu droboučkých předmětů, které byly poházeny různě po podlaze a které pocházely právě z ozdob, kterým byla původně zdoben samotný pohřeb manžela princezny Šeretnepty, ať už to jsou korálky, různé přívěsky, které některé z nich nesly i stopy pozlacení. Tady ty tmavší skvrnky, co vidíte, jsou zbytky zlatého plíšku a zlatý plech se vlastně válel všude kolem po podlaze. Našli jsme tu i tento výjimečný kousek plátna, což už samo o sobě je velice vzácné, protože textil z doby staré říše se zpravidla nikdy nedochová. Tak v tomto případě jsme měli takovéto krásné fragmenty s vyšitými kytičkami, což bylo asi poprvé, co jsme něco takového našli. Tak to jeho komora vypadala po dokončení našich prací. Samotný sarkofág je nejen obrovský, ale je velice krásný. Je jemně opracovaný, je vyrobený z velmi jemného, velice kvalitního bílého vápence, zase jde o materiál královský, a patří k těm nejhezčím sarkofágům, co se v Abusíru podařilo dosud odkrýt. Vlastně všechny tyto nálezy naznačují, že manžel princezny Šeretnepty byl velice vysoce postaveným úředníkem, mohl si dovolit jeden z nejlepších pohřbů na tomto pohřebiště, nebo aspoň na této části pohřebiště. A o to větší ironii je, že neznáme jeho jméno ani jeho hodnosti. Jak jsem se už zmínila, nejen ve čtyřech skálních hrobkách, ale také v samotném dvoře a v chodbě se nacházely pohřební šachty, ve kterých se pohřbívalo ještě na konci staré říše, v době, kdy samotné hrobky byly už dávno opuštěny, byly dokonce několikrát vykradeny a byly poničeny, jejich sochy byly rozbity, nepravé dveře ukradeny nebo rozmláceny. A vlastně některé šachty tu byly vyhloubeny a použity i v době, kdy třeba střecha dvora už popadala. Takže jsme našli některé ty bloky ze střechy spadané na podlahu a nad touto úrovní potom doklady dalších pozdějších pohřbů. Takže lidé se sem vraceli k
kvůli princezně Šeretny Ptej ještě v době, kdy její komplex už byl vlastně v dezolátním stavu. Velice pravděpodobně šlo o osobnosti, které byly s rodinou princezny Šeretny Ptej zpřízněny a s rodinami ostatních majitelů, buď příbuzenskou vazbou, nebo také skrze profesní vazby. Většina těchto pohřbů byla velice jednoduchá, na dně šachet, buď v dřevěné rakvi, nebo někdy i bez ní, někdy v takovéto jámě, někdy prostě na podlaze šachty. Jen několik málo z nich, ale patřilo asi, řekněme, nižším úředníkům. Ve dvou šachtách jsme našli spadané tyto nepravé dveře, které jsou mnohem menší než ty neferovy. Ty neferovy jsou nějaké 2 metry vysoké, tyto nemají ani metr, ale nesou celkem zajímavé hezké nápisy. Je to pěkná řemeslná práce ze samotného sklonku Staré říše. A prozrazuje nám, že jeden z pohřbených se jmenoval Chají a další Hetepuny. V další šachtě jsme třeba našli pohřeb v dřevěné rakvi, která se celkem pěkně dochovala a byla takto krásně zdobená nápis, která nám prozrazuje zase jméno majitele Sefechua. On například Sefechu si nechal svoji šachtu vyhloubit přímo ve vstupu do Neferovy hrobky, takže tam předpokládáme zase podle polohy jeho pohřbu, předpokládáme nějakou vazbu na přímo na samotného Nefera. Nicméně šlo o pohřeb mnohem pozdější. Pohřební komplex princezny Šeretny Ptej, abych to shrnula, patří bez pochyby k nejvýznamnějším objevům našeho ústavu za poslední léta. Jde architektonicky o naprosto jedinečný komplex. Nemá obdobu nejen v Abusíru, ale na žádném staroříšském pohřebišti z dosud známých hrobek. Byl to komplex využívaný po desítky let, od poloviny 5. až do samotného konce 6. dynastie. Podařilo se tu najít největší soubor soch, který se dosud v Abusíru našel. Jde o téměř 20 soch velikostí od 10 cm až po přes 2 metry. Našly se tu intaktní dveře v Neferově hrobce, což je samo o sobě velice neobvyklý nález. Našli jsme tu zbytky pohřebních výbav, jak osob, které patřily k elitě tehdejšího státu, ať už to byl Nefer, který byl opravdu vysoce postaveným úředníkem s velkou hospodářskou mocí, nebo manžel princezny Šeretny Ptej, z jehož pohřební výbavy se opravdu dochovala celá řada předmětů. Máme tu doklady pohřbu střední vrstvy úřednictva, ale i nižší vrstvy úředníků. Máme tu pohřby lidí, kteří byli natolik chudí, že si nemohli dovolit ani tu pohřební šachtu a nechali se pohřbít přímo v zásypu těch skalních kaplí. Že je to opravdu rozmanitost materiálu. Máme odsud obrovské množství kostrového materiálu z tohoto komplexu, který je pro nás také zajímavý, protože dokládá opravdu spoustu informací o tehdejším životě. Viděli jsme to na příkladu šepespu ptaha, kolik můžete vyčíst jenom ze samotných kostí o životě těchto lidí. Spousta z nich třeba ukazuje znaky různé deformity, které jsou důsledkem jejich profesního života, což je pro nás také opravdu zajímavé. Takže pohřební komplex princezny Šeretny Ptej určitě stojí za to zkoumat, podrobněji se mu věnovat. Naším úkolem vlastně nyní po ukončení těch archeologických prací je připravit odbornou publikaci tohoto materiálu a využít poznatky z tohoto výzkumu pro naše pochopení staroegyptské kultury jako celku, fungování státu v době Staré říše, vývoj administrativy, vývoj umění, vlastně všechno, všechen typ informací, který můžeme z tohoto výzkumu mu vytěžit. Tak já vám děkuju za pozornost. Pokud budete mít dotazy, ať už k této přednášce nebo k dalším tématům, tak velice ráda samozřejmě zodpovím. Ano. Kam se bude ubírat další výzkum v příštích sezónách? Co je plán?
Ten výzkum probíhá na několika místech v Egyptě, v Abu Síru samozřejmě. Vlastně již v době, kdy jsme pracovali v komplexu princezny Šeretnepty, tak se pracovalo i na v dalších hrobkách. A vlastně ta oblast, kterou jsem ukazovala, kde se soustředí ten náš výzkum, tak je jedna z hlavních oblastí. Nicméně o něco málo jižněji se pracuje ještě na dalším místě, kde, to jste možná zaznamenali, v loňském roce se podařilo objevit jednu z nejstarších lodí. A právě tam se pracovalo i letos na podzim. Takže tam se bude také dále pokračovat. Potom samozřejmě pokračuje další tým s pracemi na Královském pohřebišti, tým docenta Krejčího a tým profesora Bareše v šachtových hrobkách. Potom vlastně pokračuje také v dokumentaci těch šachtových hrobek, o kterých se slyšeli před 14 dny. Takže vlastně díky tomu, jak je ten výzkum samotný náročný, tak ty naše týmy se tam vlastně střídají, protože nikdo z nás by nebyl schopen zpracovat to množství toho materiálu takovou velkou rychlostí. Takže je dobré opravdu prostřídávat ty naše práce. Že probíhá a bude probíhat v budoucnu na všech těchto součástech té abusírské nekropole. Když ukončíte výzkum například těchto hrobů, tak odevzdáváte všechny ty pozůstatky a ty nalezené věci do depozitáře v Egyptě? Ano, všechny nálezy musí zůstávat v Egyptě. Takže my, když se vracíme do Prahy, tak vozíme pouze dokumentaci, kterou my sami pořizujeme, a fotografie, nákresy, kresby, naše poznámky. O to vlastně důležitější je skutečně důkladně pracovat přímo v terénu, protože potom, když tady potřebujete ten materiál zpracovat, tak opravdu všechny ty informace musíte mít zaznamenány. Nicméně nálezy, ano, jak říkáte, zůstávají přímo v Egyptě. Některé z nich přímo na místě v Abu Síru, pokud je to možné zabezpečit, jako třeba v případě těch krásných naosů s vázanými sochami nebo nepravých dveří Nefera, tak ty jsou vlastně tam, kde byly původně umístěny, přímo v těch hrobkách. Další nálezy se potom vozí do centrálních skladů v Sakáře, které jsou stráženy celoročně. Takže jsou tam v bezpečí naše nálezy a pak ty vlastně nejkrásnější se potom občas převezou do muzea, což je třeba případ toho krásného souboru soch, jak z Neferovy hrobky, tak z hrobky princezny Šeretnepty, které jsou opravdu tak výjimečným nálezem, že samotná egyptská památková správa nebo dnes ministerstvo pro památky rozhodlo, že tyto skutečně přemístí do velkého egyptského muzea a tam budou vystaveny. A jste za to nějak oceňovány, neříkám odměňovány, ale... Z vědeckého hlediska. Samozřejmě, nevím, kam přesně směřuje vaše otázka, ale snažíme se dobře dělat svou práci, dobře zdokumentovat ten výzkum, aby potom byl dobře publikován, protože vlastně díky kvalitě té práce získáváme to maximum informací z každého výzkumu, jaké je možné. A myslím si, že pod vedením profesora Wernera dlouhodobě a současným vedením profesora Barty se nám to velice dobře daří, takže doufám, že děláme opravdu dobrou práci a za to jsme snad oceňováni. Je to nový muzeum, to bude tam někde, jak je to muzeum té Barty, nebo... Bude blízko Gízy, ale není úplně přímo na samotném pohřebišti v Gíze. Ono je malinko stranu, je to obrovská stavba, takže by nebylo možné umístit přímo na tom pohřebišti, ale je velice blízko. Ona byla pohřbená ve skrčené poloze, princezna. Takže to byla taková jako skřínka, pravděpodobně. My jsme z té rakve se nám dochoval opravdu jako malinkatý kousek zetlelého dřeva. A ten byl tak strašně zetlelý, že se v podstatě okamžitě rozpadl. Ona ta komora byla velice vlhká, v podstatě ten písek, na kterém jsem říkala, že byla ten pohřeb položen, byl úplně nasáklý, tam prostě odněkud pronikala spodní voda, což pro nás byla vlastně škoda, že se opravdu to dřevo nedochovalo. Nicméně
Zajímavé, ona princezna musela zemřít velice předčasně a možná i nečekaně, protože ona měla stejně hlubokou šachtu jako její manžel. Tam bylo krásně vidět, že oni plánovali mít jako stejně hluboké šachty a komůrky vedle sebe, tak aby byly vedle sebe opravdu i po smrti. A ona jenom díky tomu, že zemřela předčasně, tak prostě nestihli vylámat tak velkou komoru, jako měl její muž. Takže to neznamená nutně, že by ji neměl rád, že jí nevěnoval tolik energie, ale znamená to, že po její smrti museli velice rychle připravit nějaký prostor pro její pohřeb vhodný. Ono vlastně i na nepravých dveřích, vidíte to tady na tom snímku, ten relief je poměrně hrubý, takže oni ty její nepravé dveře byly jako dokončeny celkem narychlo a dokonce i ty nápisy na pilířích ve dvoře byly také nedokončené. Takže ona opravdu zemřela nečekaně. A je obvyklé, že se pohřbívalo v té době ve skrčené hrobě. A nějaké kosté pochodu zpátky taky? Ano, my máme opravdu velké štěstí, protože v celém tom pohřebním komplexu téměř každý pohřeb má relativně dobře dochované kosti. A to je pro nás hrozně cenné, protože my vlastně dodnes máme tým antropologů, který od toho původního objevu 2012 až dodnes pořád jezdí do Abusíru a zkoumají všechny ty kosti dohromady. A je to zajímavé i proto, že my tam předpokládáme různé vazby, vlastně příbuzenské, ale také profesní. A vlastně díky těm antropologickým analýzám budeme schopni určit, kdo skutečně spolu příbuzní byl a kdo nebyl, protože na to existují různé metody určení. Pro nás je to trošku složitější v tom, že se ukázalo, že některé znaky, třeba na lebkách, které v evropské populaci jsou velice vzácné a zpravidla svědčí o příbuzenském vztahu, tak v Egyptě se vyskytují poměrně často. Takže my teď vlastně čekáme na výsledky antropologie jiného souboru, který má vlastně je nepříbuzný s tímto souborem z komplexu princezny Šerepnepty a který by měl být takovým jako kontrolním vzorkem, na jehož základě budeme potom usuzovat o tom, co skutečně můžeme nebo nemůžeme použít jako prokazatelný příbuzenský rys na kostech. Ale je to opravdu zajímavé a už se na ty výsledky moc těším. Skrčené poloze, i v téhle poloze byli ti lidé mumifikovaní? Ona ta mumifikace v této době je poměrně jako složité téma, protože probíhala. Nicméně ne takovým způsobem, jak ho známe z pozdějších dob, protože ve Staré říši ta klasická mumifikace byla pravděpodobně vyhrazena pouze panovníkovi. My víme, že těla byla ošetřována hlavně zvenčí. Víme, že si hodnostáři dávali do pohřebních komor kanopy naplněné hlínou, to znamená, jsou symbolické vlastně kanopy. Ale jakým přesně způsobem ta těla byla ošetřována, je dneska velice těžké říct, protože pokud se nám dochovají nějaké fyzické pozůstatky, tak jsou to jenom kosti. Třeba na tom případě pohřbu Neferinpua, kde jsem mluvila o jeho nevykradené komoře, možná jste si všimli, že on měl vlastně tělo pokryté hlínou. Že to vytvářelo takový jakoby umělý povrch těla. To zase souvisí s představou o vzkříšení pomocí hlíny, protože hlína prostě byla spojena s představou vzkříšení pro staré Egypťany. A hlína se velmi často objevuje spolu i třeba s prostšími pohřby, kdy máte nějaký pohřeb v pohřební jámě a je zalitý velmi jednou krásnou hlínou. Takže to se objevuje celkem často. Ale doklady samotné mumifikace jsou velmi obtížně hledatelné v době Staré říše na kostech. Byla na podlaze mezi těmi poházenými kameny, byla nalezena. Pravděpodobně pochází z vnitřku sarkofágu, protože byla nalezena spolu s předměty, které pocházely zřejmě odtamtud. Takže mohla být součástí rubáše, ale mohla být také na něčem připevněna. My máme třeba doklady skřínek nebo malých skříněk nebo i předmětů, které byly zabaleny třeba do plátna a byly součástí pohřební výbavy. Takže toto budeme ještě zkoumat, ale ono z takhle malého fragmentu se hodně těžko usuzuje. Já jsem se ptal, byl v komplexu nalezen nějaký fragment papíru nebo kvůli vodě třeba několik?
Bohužel, tak bychom si to přáli. Určitě, je to určité období. My jsme v podstatě omezení dvěma věcmi. První věc je účetní rok a druhá věc je počasí. Takže pracujeme zpravidla několik měsíců na jaře a několik měsíců na podzim a většinou jarní a podzimní tým nejsou stejné, tak abychom právě ještě stíhali práci tady v Praze na univerzitě, výuku a další povinnosti, které máme a také zpracovávat postupně ten materiál, protože je to opravdu velmi náročné někdy. Ještě nějaké dotazy zvědavé. Tak pokud ne, tak já vám moc děkuju za pozornost, že jste přišli dneska. Děkuji.